My máme hotely v Českém Krumlově, v Praze, ve Špindlerově mlýně, v Benešově a pro nás je strašně důležité, aby naši hosté našli veškeré ty informace, co nejlépe zpracované a združené na webu Aston Hotels. Jmenuji se Jiří Gajdošík a jsem managing partner Aston Hotels. Obecně ten systém je strašně jednoduchý. Já jsem si za život prošel pár systémama. Jeho odezva, reakce, rychlost, to je skvělá. Ale pro nás jako pro společnost je úplně nejzásadnější kombinace vytváření vlastních landing pages a k tomu návazné kampaně. My prostě jsme dneska schopní během hodiny si vytvořit novou kampaň, vytvořit si novou landing page a jít s tím okamžitě na trh. My jsme se v minulosti prošli tím, že jsme měli web kompletně outsourcovaný a jakékoliv věci, které jsme chtěli provádět, tak jsme byli závislí na spolupráci s tou agenturou, na jejich časových možnostech a tak dále. Tím, že jsme se teď dostali do situace, že web máme de facto 100% pod kontrolou, tak my jsme schopni reagovat mnohem rychleji. Za dobu, kterou jsme dřív potřebovali na nějakou aplikaci, vymyšlení něčeho, tak za tu dobu my už dneska ty věci máme online a už je můžeme nabízet našim klientům.